Dámy a pánové, jdeme dál a čeká nás dnes večer jediná československá, neboli chcete, slovensko-česká bitva. Veltrová váha do 77 kg, 3 kola po 5 minutách, rozhodčím v oktagonu je Václav Přibyl. Pojďme si představit oba muže. Nejprve modrý roh. 22 let, 183 cm, 77,3 kg na váze. Děma Athletic Příbram a MMA Monster Gym pod trenérem Ladislavem Erdélim a Petrem Knížetem. 12 zápasů, 8 vítězství, z toho 5 KO a 2 submise. Pouze 4 porážky. Za Česko v modrém rohu Jan Janka! Červený roh, 27 let, 174 cm, 77,2 kg na váze, Octagon Fighting Akademia, Spartacus Fighting Gym, po trenéry Iljoš Kondričem a Attilou Vegem. 23 zápasů, 16 vítězství, 10 KO, 5 submisí, 1 remíza a 6 porážek. Šampion první Octagon výzvy. Za Big Media Team a Slovensko v červeném rohu. Gábor Beast Borenoš. Pánové, profesionální fight. 3x5 minut, poslouchejte moje instrukce, ferovi, ale tvrdý fight. Ťukněte si, jestli chcete do svýho rohu. Jsme nezačali a hlavu skondovala zuč, zuč to Gáborové pojmenování toho, když uhneš těsně před úderem a slyšíš jenom, jak se vzduch víří kolem tvé hlavy. A to vydává také zuč. Ona tam prešla. Přestřelovat se s Jankou, to asi není dobrý nápad. Gábor dostal Janku na zem poměrně jednoduše. Zalehl Janku. Ale Janka se skvěle postavil, nechme se mýlit. Nepanikaří. 5 měsíců od operace křížových vazů. Gábor zpátky. Gábor ukáže zatím obrovskou sílu. Tu klinčov. Aj v tých takedownoch uvidíme, kam sa posunula jeho, tak sa hovorí, hra na zemi. Zatiaľ si drží pozíciu v halfgarde. Uvidíme, čo s nej dokáže vyťažiť. Janka si stiežoval po zápase s Pukačem. Poď, postav se mi, ty si mě jenom tady válel. A už je to tady zase tak. Gábor se na něj vrhnul a hodil jej na zem. Odmítá opustit vítěznou strategii Octagon Fighting Academy proti Janu Jankovi. Gábor by tam možná zkušel nějaké látky. A by se pokusit prejsť tu nohu, aby si tam Janka nedal dárd, ale už ho zavírá. Snaží se zviazať Gábora, aby to možno rozhodca postavil na nejakú neaktivitu, ale Gábor sa snaží byť stále aktívny v tejto pozície. Otlača si Jankovú hlavu. Snaží sa ju pripraviť na nejaký úder. Hej, trefil zle Gábor. Musí si dávať pozor na tie aptiky.
Mal by prejsť tie nohy a chcem ísť do ďalšieho úderu, pretože z týchto upkickov sa nejedenkrát stalo KO. Sme teprve lehce za polovinou prvního kola. Ale ten zápas veľmi energicky plný akcie. Dohráva sa dosť prekvapí o Gáborovou dominanciou na zemi. Ale dnes sme tu už mali toľko prekvapení, že už asi nič nemôže prekvapiť. Mal by si dať pozor na tie upkicky, lebo kontroluje iba jednu nohu. Mal si tam, jak na tenisu, chystal šílenou pravou, kterou by to chtěl na síti zabít. Pokusil se o to, trafil pravý. A to je hlboko chytená ta gilotina, zatiaľ to vyzerá. No, a toto Gábor, sílou. To má sílu, ale ne, Janka se vykroušil, zdá se mi. Gábor to zkouší ještě, ale maximálně z toho vzejde to, že udrží Janku pod sebou, ale ne úspěšné škrcení. Na side pozici, z které určitě může, ale ještě do něj přišel. Gábor možná až bez hlavy investuje šílené množství sil. Tvrdá padla. A teraz by tam mal byť. Chytí si tú pozíciu. A tá tvrdé rány. A tam už je to konec. Je to tu. Gábor zvalcoval Janku na plnej čiare. Absolútne. Vrátil sa v top forme po ťažkom zranení a v podstate Janku v tom zápase absolútne k ničomu nepustil. Užíva si ovácie divákov, krásny návrat do oktagonu. A ľudmi milovaný Gábor Borároš vyhráva v prvom kole TKO. A my nezostáva nám nič iné, ako mu pogratulovať. Je to, jak říkáš, tohle prostě chtěli vidět všichni a Gábor dal jednoznačnou odpověď. Jan Janka je kus nepříjemného získa. Připravoval se tvrdě, ale Gábor investoval do toho prvního kola naprosto všechno a předvedl to, co všichni doufali, v podstatě jeho fanouci, že předvede. A tu nás na to můžeme pozrieť extrémnými náprahmi. Snažil Janku zasehnúť, tu na to už vyzeralo, že má chytenú hlboko gilotinu, ale Janka sa z toho ešte dostal. Vidíte, jak tam má vytočenú tú hlavu. Ale Gábor sa udržal ako klieš. Zasa chytil hornú pozíciu. V podstate na tej zemi stále dominoval v tomto zápase, čím ma veľmi milo prekvapil. A tu na strašné rány s obrovským náprahom a tým, čo išlo cez kryt alebo načisto. Jankom to tak otriaslo, že tento zápas Gábor vyhráva v prvom kole TKO. Páni si už v družnom rozhovore pred ringu, respektíve oktagonu. A tak by to malo byť po každom zápase. No a my sa môžeme tešiť na vyhlásenie a na povestný Gáborov rozhovor. Dámy a pánové, v čase 4 minuty a 2 vteřiny rozhodčí ukončil zápas, ve kterém v prvním kole vítězí Beast Gábor Borároš!